Já bych byl rád, aby se tady koaliční zastupitelé nenazovali do osobního osočování a nepodsouvali věci, které jenom jsou hypotézou a je to další jenom politická kamufláž, tak jak to byla ve volební kampani. Je třeba říct, že podpora sportu je nejlepší prevence proti braní drog a nezaměstnanosti, protože vede k určitému řádu, vede k určitému nasazení. A Jižní město nepatří zrovna k těm lokalitám, která nemá problémy s drogama a nemá problémy s těma, kteří jsou nezaměstnatelní. Samozřejmě pak je třeba zvážit, jestli hokejová výbava, kterou je potřeba na to, aby se na Kuzišti mohl někdo věnovat sportu velmi iniciativně, je dražší než atletika nebo tenis. Já jsem toho názoru, že rozhodně ne. A pak už je to jenom věc, jestli se ke komunikaci přistupuje s cílem najít řešení, anebo jestli a priori se k tomu přistupuje, tady to prostě budeme blokovat a my řešení nechceme. To je jenom schopnost toho, kdo vyjednává, jestli umí vyjednávat a vyjedná podmínky, které budou pro městskou část zajímavé a budou zároveň splňovat podmínky pro sportování. Děkuji. Děkuji. Doktor, víte?